Takže čau lidi, já vás vítám u dalšího videa a dneska budeme zase otevírat kartičky. Pardon. Jo, jinak pokud byste slyšeli nějaký šum nebo něco, nějaký povídání ještě kromě mě, tak je to z okna, protože mám otevřené okno, je horko. No abych to nezdržoval a šel otevírat kartičky. Máme jich tu těch posledních 19, jak jsem sliboval. A v předminulém díle jsme vlastně dostali Cristiana Ronalda, takže super. Už nám chybí jenom 5 kartiček a máme celý album. A jako první hráč je tady Michael Veloso. Toho máme. Jo, jinak už se to blíží, kartičky ke konci. Polda vás asi nebaví, protože na Poldu moc nekoukáte a paráda. Druhá kartička, CS Fabregas, toho nemáme. Wow! Už mám 4 kartičky, máme celý album, paráda. Jo, tak ten Polda vás moc nebaví, takže jsem se rozhodl, že ho asi nedotočím. Tak máme Fabregase. Takže už se blíží čas na mafii. Zatím jste mi nic nenapsali, jestli byste chtěli nebo ne, tak mi to napište. Michal Kadlec, další hráč. Já chápu, že jsou skoro ty prázdniny, naše škola už je má, ale jiné školy končí teprve v pátek teďkon. Takže určitě napište do komentářů, jestli chcete tu mafii, abych ji docela rád natáčel. A jako další hráč je tady Wayne Rooney, který, jestli jste se dívali v pondělí na fotbal, tak dával gól, ano, v pondělí. Tak dával góla z penalty proti Islandu, ale se to Island vyhrál nakonec. A já jsem mu i fandil. Slabší tým, ale zasloužil si to, hrál dobře. A jako další hráč je tady Nani. Také máme. Já jsem si toho Fabregase splet. Se Sergio Busquetsem. Jo, a těch kartiček tu mám zase 19. Nový budou až, nevím kdy. Na středu, možná ve čtvrtek. Vlastně dneska je středa. Nebo dneska je úterý, ale budu to vydávat na středu. Václav Pilar, další hráč. No, takže já se jako docela těším na mafii. Petriček, další golman. Na mafii se těším, protože z toho bude zase hodně videí a příběh a pak ty dodatky, když se vám to bude páčit. Když se vám to bude líbit. Anthony Martial, další hráč. No, už jsem si myslel, že bude dnešní díl super, že máme vlastně Busquetse. Že on to byl se s Fabregas. Nebo jak se mu říká, mladíčký Španěl, Fabregas. A toho máme, takže smůla. A další hráč je Kevin De Bruyne. Budu to muset trochu zrychlit dneska, protože mám 10 minut na to. Protože potom odcházím pryč. Prostě jen pryč, takže maximálně 10 minut, tak to video má. Další hráč Romelu Lukaku. Lukaku máme, to vím, ale ujistím se. Máme Lukaku. Maximálně 12 minut to video. A jako další je tu Mario Götze. Toho máme, Maria Götzeho. Ještě, tak to máme takhle ze spora ty kartičky. Doufám, že dneska zase nějaký dostanu. A zase Michael Veloso. V týdnu bych ještě měl dostat nějaký kartičky, aspoň 20. Takže určitě bude z čeho točit. Bořek dočkal, další hráč. Já vím, dneska je to trochu rychlejší, ale
Jak už jsem říkal, mám málo času, mám 10 minut, takže... Iker Casillas. Toho máme, nám chybí jenom Hugo Lloris. Toni Kroos, toho máme. Tak, poslední 4 kartičky tu máme, no. Nic nového zatím. Aspoň jeden hráč by byl nový. Tomáš Necit, další hráč. Jak nevím, jestli už jsem to říkal, asi už jsem to říkal, ale já se rád opakuju. Mafii, pokud budete chtít, tak budu natáčet přes Bandicam. Normálně přes kompa. Možná bude i nějaký slither.io. David Lafata, další hráč. Takže bude Slither, určitě taky Mafie. No a možná American Truck Simulator, kdybyste taky chtěli. Poslední 2 kartičky. Vypadá to hodně špatně. A jako další je tu David Limberský. Jenomže my máme český hráč už. Až na Kadeřábka. Poslední kartička dnešního dne. A je to hráč jménem Gary Cahill. Který ho máme, no tak nevadí. Z 19 kartiček nemáme ani jednu novou, ale tak... Ale tak 5 kartiček do konce albumu, tak to víte, že už to bude takový těžší teďkon dostávat nový kartičky, když nemáte v albumu ani jednu, tak je to takový lehký, že jo, ze začátku, ale mě to nějak nevadí. Já budu doufat, že v příštím videu dostaneme aspoň 1 nebo 2. Jak už jsem říkal, no, už nám chybí pouze Kadeřábek, Lloris, Boateng, Pogba a Busquets, no. Takže já doufám, že v příštím díle už budeme mít nějakého nového a přiblížíme se tedy k dokončení albumu kartičky z Teska Panini Superstar. No, a jelikož čas se krátí, tak já to pro dnešek ukončím, budu se těšit u dalšího videa a čaute lidi.